Ale proč tady vlastně? Ale stopa, sberem ho? Ne. Ne. Máš ten lístek? Z Lhoty do Lhoty, pro ušáky. Oni se tam... Začíná to nějak tišknout. Vyhodíme kvalt. To je nejrychlejší foliovník na světě. Je to fakt na to. Jo, to bude zůstat. Šlo se vás smažit. Já nechal osobákem. Ty pičo, jak to... Jo, to bylo říkám zda. Ne, ale ty krávo, je to krásná a pohodová noční projížďka. Jak se cítíte? Ospale, to je vlak půl noční. Ale nějak to zrychluje. Tak a krásný most v noci. Jak to tady vypadá? Pěkná vyhlídka, že jo? A už jdeme 9 minut. Jsme na mostu, tady vidíme i tak. No. No a teď tam bude nějaký můj, který se vypadá. No, krása, aspoň, že už jsme venku z lesa, je něco vidět. Vítá nás obec Krásný Jez. To je ten most, přes který se... Je krásný, ne? To pojďme. Co bylo ti to původní domů? Máme za tou zatáčku. To je trošku most. To je. Krásný je, ne, ty vole. To jsme vždycky chtěli. Ne, ty budeš píči ty kolečí, jak to ještě půjde. Tamhle bude... Ještě, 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 ještě,